No, tak Marťas, to není ho tráť, víš co, on neběhá z typy. No, ale už ho dotáhnu za ten typ. Ne, jako víš co, aby zase zbytečně nebrzdil potom. On si podle mě vyběhne na skok, ne? Gavra se tam spěl dopředu za ním. Se dal čekat, ale... Pojďte. Pojď Mates, pojď do toho! Dobře, Pěkně. No, Gavra, to nevím, že štíť. a už je špatné. Příště už to nevím. Až do prdel. Jo, ten vodňák, je. Ale Peťa se tam jdeš. Ale Mates jde dobře do toho. Víš se, tak Gavra, on má strach to s ním má volá i uviset. Jo, tak dám rád ten trikář. Ale on je frajer. Hej, ale on by to Matěj mohl vypadal zaběhnout. v klidu, Já si víš. Já jsem viděl, že byste to neviděl. Ale on jde poprvé. No. On jde poprvé. Ale jako on by to dobře zaběhl, si myslím, jako kdyby to trénoval, ne? On taky říká, že by nám s diplom a já vůbec ty překážky nevím, právě vůbec. Víš co? Nebo ani když ty... Tyhle překažky umím docela, že? Ale pro mě je to zbytečné, protože mě chodí stipla, když musím chodit do smyslovky. Když jsem dneska hodně vymřel, ale tak to je jedno. A nebo třetí. Sadil? Jo, a on byl mimo soutěž, ale. On jde trojku, myslím. A nemůže, že? On to asi nemůže jít, víš? Ještě jako druhé strany smyslovky trojku asi nemůže. Nebo prostě byl mimo soutěž, nevím. Pojď Mates! Pojďte. Pojďme do toho ještě! Pojď. A Pojď Mates, pojď, super! Pěkně. Pojď! Ty vole. Ale Mates se tam malem pojebal, musí podle mě na to druhá. Čmachtání. To je nejvíce. Kde jsou? Pojďte. Pojď. Pojďte. Ještě zaběh, pojď. Pojď Mates, pojď. Kolik mají trenére? Plus 12 měli tady. To je Maťas. Ten běží spolu. Plus 13 mohl mít Matěj. Ne, Maťas má. Pojď, daj jednu nohu! Dá si dnes, dobré, hej. Jo, to musí být hnus, ale. Úplně ještě, že to mám, hej.